Vážně děkuji, děkuji. Tak jo, jdeme zabít Deliria, ne? Víte, co já si přeju? Jediný, co s tím Forgottenem udělám, je, že začnu na Excel patře. Doufám, že vám to nebude nějak extra vadit. Jo, je mi jedno, co tam bude za itemy v těch treasure roomech, ale prostě chci začít na Excel patře. Pokud ho někdy dostaneme teda. Protože Excel patra jsou zábavnější. Chcete něco jiného? Tak to už máš smůlu, no. To už máš smůlu. Bohužel nedá se nic dělat. Už jsme začali Forgottena. Už jsem tady dal takovýho času do restartování, abych získal Excel patro. Já se na to snad vykašlu. Já se snad na nějaký Excel patro vykašlu tady. To není možný. To není... To mi neříkejte. Neskutečné věci, co se tady děje v tom až řekl. Tyjo, vidíte to? Vidíte to, co se děje? Vidíte to? Jednou jsem si řekl, že chci dostat Excel patro. No jo, Jasper, už vidím, že jsi tam bit leader. Tak to má být, co? Tak je to správný, jenže já jsem udělal teďka trošku chybu. A to bylo to, že jsem sem vlez za tohohle chlapíka. Což úplně za tolik nevadí, snad o to nepřijdeme. Hele, snad mi Isaac nakonec opravdu dopřeje. Minulej jako run byl, co jsme šli na Deliria, tak byl takový dost šílený celý ten run. Pak se to tak nějak jako vyvrbilo, jo, že to nakonec vypadalo fajn. A pak jsem vypnul obrazovku a na tom Deliriu jsme stejně nakonec umřeli. Takže to bylo smutný, ale ten run byl opravdu, opravdu divný. Jeden z nejdivnějších runů, co znám. Takže doufám, že tady ten bude pokud možno normálnější. To by se mi určitě líbilo. Ale hele, jako člověk nikdy neví, že jo? teďka už Holy Water je lepší, že jo? Protože já ji můžu vystřelit. Koukejte na to, jo? Teďka Holy Water už je level 3 item. Level 3 item je Holy Water. Tak jo, paráda. Víte co? Tohle nejsou rozhodně nejlepší itemy na začátek. Nicméně Deck of Cards rozhodně může být zábavný. Uvidíme, jestli s ním tu zábavu užijeme. Třeba dostaneme nějaký Holy Karty, že jo? Já taky myslím, Ruba, že Holy Water už je docela dobrá. Nicméně vidíte, že tady v tom runu mi to, že jsem chtěl Excel patro, ani žádnou pořádnou výhodu nedalo. Jediný co... Okay. Zkusíme získat Chaos Card. Uvidíme, jestli se mi to podaří. Jako, asi se mi to nepodaří, protože nemám žádný bomby. Jo. A nemám žádný peníze. Nicméně, nikdy nevíte. Dobrá. Bomby jsou. Bomby bychom měli teda. Musím stihnout Haše. Vlastně já můžu to, co? Říkali jsme, že aby jsme šli na Deliria, tak musíme zabít Mega Satana, ne? Takže musíme zabít Mega Satana. Ne, půjdeme na Megoše, hele. Půjdeme na nějaký Angel Roomy. S těma je vždycky zábava, ne? Full karta, Devil karta, další karta, Tower karta. Tak víte co? Já se schovám sem. Já jsem totiž chtěl ty peněze. Haše nebo Mega. Ale Mega je jen 50%. Jenže zase... Dostat se k Hašovi, to je docela... Au. Ne. Uuu.
Dostat se k Hašovi je zase docela obtížný, ale nemyslíte? Tak, vezmeme si Cube of Meat. Protože já jsem nepoužil tu devil, já jsem ji nechtěl použít tu devil kartu, ale proto jsem ji nepoužil, tak už jsem si říkal, devil kartu si necháme na druhýho bose, tady na tom patře, doplníme si tady životy, děkuju. 6 centů potřebujeme, no, myslíte, že se nám to podaří sehnat, těch 6 centů, mohl by být tady, mezi treasure roomama. Než se dostanu k Megasatanovi, tak bude neděle, no vidíš. A budeme moct začít další stream. Což je krásný, ne? Já pevně věřím, že to by se vám všem líbilo. Kdybych streamoval teďka v kuse až do neděle, co? Jako pravděpodobně bych to nepřežil. Ale vám všem by se to určitě líbilo. Už jenom 4 centy potřebuju. Už jenom 3 centy potřebuju. Jo, já se obávám, že to nedáme. Tak pojď. OK. Tohle jsem nechtěl zrovna teda. Sakra. Nemohli jsme jednou dostat zlatou truhlu z něj? Jako já vím, že ho ještě můžu vybouchnout, to můžu dostat tři peníze s ním, ale to by mi stračil stream ve čtvrtek, no jo, jenže ve čtvrtek já mám lekci španělštiny, to streamovat nemůžu. Tak zkusíme, jestli tady nebudem. Domohome, děkuji moc za follow. Díky moc. Domohome, to je dobrý jméno. To se mi líbí, musím říct. Víte co? Kašlem na něj. Prostě ho zničíme takhle z dálky. A uvidíme, co z něj dostaneme. Jediný, co mě mrzí, je, že teda ta Holy Water nemrazí bose. To by bylo úplně super, kdyby mrazila bose. Masivní Tears Up. Zdravím i tebe, Domohome. Experimental pill. Minus 3,5 damage, plus 2 luck. Počkej, minus 3,5 damage, to nedává smysl. Jo, protože... Jo, takhle, my jsme se totiž... OK. Těžko říct, co nám to přidalo, protože nám zmizel efekt devil karty. A já jsem si potom vzal experimental pill. Takže nikdo neví, co se stalo. Nikdo neví, jestli nám to přidalo damage, nebo jestli nám to ubralo damage. A nebo jestli nám to neudělalo z damage vůbec nic. Což je klidně taky možný. To si děláte srandu ze mě. Tyjo, kde já ty 2 centy splaším? No jednoduchá odpověď, nesplaším, no. Devil mi dá 3,5 a ubralo mi to 3,5. Takže mi to nepřidalo, takže ta experimental pill neudělala absolutně nic s naší damage. To je smutný, měl jsem vybouchnout tady ty spíš, sakra. Nebo jsem měl vybouchnout tady toho, do kelu, to mě nenapadlo. No. Tak chaos se nekoná. Peníze ukradnout bohužel nemůžu. Dostali jsme ale šílený lockup z té experimental pilulky. Já nemám v donation peníze, ne. Ale pořád je tady devil, ale na něj nejdeme. Protože chceme mít šanci na Megasatana, ne? No, takže to bude asi jeden z těch ranů zase. Jeden z nich to bude. Tak
Paráda. Ani tady nemám bombu. Abych případně vybouchnul tu... Vybouchnul tu kamennou truhlici. Tohle si nechám líbit. No vida, náš soul už má plný životy. Ty jsi nějaký nenasytnej po tom, jak se mám ruba. Ty jsi velice empatický člověk. Kolik to bylo? 8,69? Tak zatím jsme se pohnuli na... na 8,70. Jako, není to nic moc. Není to nic moc změna, ale... jako pořád se pohybujeme nahoru, že jo? Takže aspoň něco. Nicméně už to není 8,69, což je samozřejmě trošku smutný, že jo? To by každý preferoval. Tak. Zabij tady ty. Ne. Tebe. No tak. A umři. Karta. High Priestess. Novina. High Priestess. Nemáme klíč. Protože jsme si je všechny vyplejtvali na... na minulým patře. Což je parádní. Ale... aspoň dostáváme zase nějaký ty peníze, no. Au. Shit. Tohle byla chyba. HP down, help down. Ten byl bohužel nepříjemný. To jsem si měl dávat trošku větší pozor. Ale nedá se nic dělat. Nedá se nic dělat. Necháme si tady ten klíč. Přece jenom potřebujeme životy jenom za jednu z těch postav, ne? Nepotřebujeme životy za obě. Třeba dostaneme nějaký help up ještě cestou. Člověk nikdy neví. Jo, takže myslíš, Ruba, že to mrazí bose, pokud jsou to bosové, kteří teda chodí, jo, kteří ťapkají. Ale ne bosové, kteří lítají. Dobře, no. Tak to se klidně a rád nechám překvapit. Range up. Tak, je to sice item zdarma. To ne, že ne. Ale bohužel je to item zdarma, který já bych úplně nepreferoval teda. Pak je tady spousta dalších případných itemů zdarma. Jenže já bych asi v tomhle případě spíš chtěl treasure room, ne? No tady je úplně super item zdarma, ale stigmata, jo. Zajímavý. Stigmata už jsem neviděl ani nepamatuju jako item. Help down, byl help down, Daku, bohužel. Uklízíš pokoj, jo. Hele, víš, co já jsem zjistil? Jako, není to možná úplně populární věc, ale pokud budeš uklízet jednou za týden, tak potom vždycky to uklízení je daleko kratší. Takovej docela důležitý lifehack. Nebo aspoň pro mě důležitý teda. Tak, protože mě to hodně pomohlo. No. Tady na tom patře potřeba spousta klíčů a já nemám žádný. Jednou za 3 měsíce. Boom. Death karta. Tak jo, je mrazák. Je to úplný mrazák, koukejte na něj. Mrazák, mrzák. A ještě dostaneme help up, Daku. Daku, help up. Help up. Koukej na něj. Koho baví uklízet jednou za týden? No, jako ono to není úplně moc o tom, jestli tě to baví nebo nebaví, ale o tom, že je to opravdu, opravdu lepší. Jako věřte tomu nebo ne. Říkejte si, kdo chce, co chce, ale potom ten byt je daleko čistší. A ještě k tomu, když uklízíte jenom pokoj. Kdybyste uklízeli celý byt, to je potom jiná. To je jinčí kafe. Tak, teďka už, dámy a pánové, aspoň můžeme
Do toho Curse Roomu, ne? Tobě nevadí uklízet a zároveň ti nevadí mít bordel. To je docela zajímavá kombinace, Daku, hele. Hodně zajímavá kombinace. Tak, rovnou se sem dostaneme zadarmiko, protože jsem doufal, že z tohohle chlapíka dostanu nějaký centíky, což se nestalo. Klíč. Bohatá truhla. Hodně bohatá truhla. Tak, teďka otázka. Mám jeden klíč a mám tady 3 zlatý truhly na tomhle patře. A nebo jeden šoup. Asi půjdeme do šoupu, ne? Tam si vždycky můžeme koupit klíč. Přesně tak, vidíte, vždycky si tady můžu koupit klíč. Wow, to jsem nečekal, to se mi líbí. Spider baby nechceme. King baby taky nechceme, to je kekel teda, to je hrozný. Já jsem z toho chtěl dostat klíč, aspoň jeden, místo toho dostanu 40 bomb z toho. No, ještě tady může být klíč. Pozorte, jako moc často se to nestává. A teďka se to taky nestalo teda. Ale nějaká šance tam určitě byla. Dobrá. Čistím ruce pryč od tohohle patra. A jdeme dál. Tak, já jako taky nejsem úplně moc zastánce uklízení, no. Co si budem. Ale občas se to prostě musí, no. Amnýža, no tak to je kekelík. Tak. Dobrý, pojď. Já jsem chtěl, aby... Musíte sem pěkně, no. Na tu holy water, jen se tady zaholijujte. Jen pěkně do nich. Jako já jsem to taky takhle praktikoval, jo. Uklízet jednou za uherský rok. A teďka už asi, wow, tak to za tu bombu určitě nestálo. Už asi, no, myslím, že tak dobrý 3 týdny, skoro měsíc. Praktikujeme častější uklízení. A je to daleko, daleko lepší. Nejenom, že ten byt je čistší, což samozřejmě dává smysl, že jo. Ale když člověk uklízí takhle často, tak mi vždycky ten úklid trvá třeba jenom 10 minut, což je taky paráda. Justice! Justice! Pojď tady zvukovi. Empress Death. Vememe si Empress. Tak a půjdeme dál. Spousta bomb už zase máme. Haleluja! Haleluja! Haleluja. Ona přišla. Dámy a pánové. Ona přišla. Tears down. Wow, wow. Magic mush. Z houbiček. A pak, že se to nevyplatí. Ty houbičky vybuchovat. Koukejte na to. Sice mě je teda jako mrzí, že jsem neřekl magic mushroom. A pak jsme ji dostali, ale jako jsem rád za to, že ji aspoň máme. Už máš douklizenou, Daku? No tak to teda s tomu moc nedal, bych řekl. To trošku odflákne. The world, tak ten je nám tady k ničemu. Zase na druhou stranu uklidit jenom pokoj, to není za stolik. Máš malý pokoj, no vidíš. Tak to by si možná mohl uklízet i častěji, ne? Dobrá, jdeme sem. Jen do něj, kucí. Jen do něj. Okay. Úplně ho zabijeme. Úplně jsme ho zabili.
ten si ani neškrt. Luck up, ne že bychom teda víc štěstí potřebovali, ale je to pěkný. Seraphim, Eternal Heart. Já nevím, jestli tohle ještě bude fungovat s Magic Mash, jo? Funguje to s Magic Mash. No vida. Nicméně trošku tady bojuju s tím, že nemáme žádný fire rate. To je lehce problém. Ale to nevadí. Dobře jsme ho bugli. 5 kilo prachu pod stolem. No vidíš, Empress kartu jsem mohl použít, to jsem vůbec neudělal. Nevadí, nedá se nic dělat. Stane se. Tak, víte co, další... chtěl jsem říct, další kartu použijeme až na dalším patře. Asi to tak opravdu uděláme. Tak doufám, že jsi to nevytíral všechno nosem, Daku. Ale že jsi to aspoň luxoval. Víte co, jako mě luxování jen tak nebaví. Utírání prachu je největší oprus. To mě vážně kekeluje. Takový utírání prachu. Toho vážně nejsem fanoušek. Ne. Hovínci tam vybouchli. No, nedá se nic dělat. Podívejte. Budeme mít úplnou hovní armádu. To je krásný. Myslím, že už jich možná ani víc asi mít nemůžeme, ne? Tak pojď, tears up. Bombs are key. Novida! To se nám zrovna teda moc hodilo. Dokonce koukám, že jsem asi mohl možná použít i tu kartu. Protože... Protože si ji tady pravděpodobně stihneme nabít. Ale to nevadí. Tak. Nic nevadí. Truhla nahoře. Děkuju. Luxování satisfying. Jo, jako utírání prachu. To se taky přiznám, že nesnáším. Teda takhle, já jako prach neutírám. Já ho luxuju. Což to dělá o něco jednodušší celý ten proces. Ale i tak je to otravný, protože si musíte na stole všechno přerovnat. Abyste tam s tím vůbec mohli, s tím luxem, no, je to výmysl na kekel. S tím bych souhlasil, Daku. Ale někam se ty vaše odumřelý kousky vašeho těla dostat musí, že? A většinou teda přistanou na nábytku. Tak já jsem chtěl do Crush Roomu ještě. Ale kde byl ten... A přesně proto nemáš stůl, no ale Jasper, to máš úplně nejlíp vymyšlený. Jestli nemáš stůl, tak nemáš žádný trable, ne? Zataženo 11 stupňů, dneska má svátek Miroslav, kometa prohrála s Libercem. Fiala a další premiéři dorazili do Kyjeva, město se chystá na zákaz vycházení a Dust streamuje. Vítej Lazarus. Vítej. Pěkně si nám tady shrnul světovou situaci, což je pěkný, to určitě schvaluju. A já můžu jít dál? Tak jo. Kdo se chystá na zákaz vycházení? Kyjev? To tam už nebyl zákaz vycházení? Já vím, že jednou ho tam dali nějak jako na víkend.
A pak ho teda zase jako zrušili, jo. Perks, novida. Tak jsem rád, že perks máme v rotaci. Nicméně chtělo by to ještě chariot, ok. Chtělo by to ještě si tu perks někdy udržet, no. Stav radiace. 3.6. Not great, not terrible. Takhle ti to řeknu zhruba. Nejvíc sad dostat zákaz vycházení na víkend. To máš pravdu. Ale nemyslím si, že to je teďka úplně jako na žebříčku jejich priorit. Chodit po víkendu na procházky. Já bych chtěl vybuchnout ty lebky, ale bojím se, že zabiju spousta hovínek u toho. Přesně, kdo by chodil o víkendu ven, že jo? To nedává absolutně smysl. Další Empress karta. Stars? OK, bereme. Juicy sick není špatný. Lepší nemoc jít ven na víkend, než nemoc chodit. To je asi pravda. Tyjo, takových pilulek, co pořád dostáváme. A hovínka všech zemí. Spojte se. Tak, mám takový tady. Hovínkový Power Rangers. Tyjo, to by bylo super. Kdybyste mohli spojit třeba 20 hovínek dohromady a udělat z toho jednoho velkého hovnivýho Power Rangera. Asi je vám jasný, jakou by měl barvu tenhle Power Ranger. O to by to bylo celý jednodušší ho udělat, ne? Hele, nedostali jsme tě už jednou, kluku ušatá? Jako ne, že bych nepotřeboval 69 centů. Ty se vždycky hodí, Hoven Ranger. Přesně tak. Nicméně, já bych radši nějaký itemíky. Já jsem se na ten obchod tak těšil. A ono nic. Nevybuchujte! Zase není. Sekreťouš jeden. Kde se schováváš, ty sekreťouši? 69. Bohužel teda nemáme, ale... Ale chvilku jsme měli. Tak. Dobrý. Další karta. The World. I can show you the world. Shining, shimmering, splendid. Ouha. Koukejte na to, item zdarma. Úplnej, nefalšovaný. Item zdarma. No to je krásný. A peníze zdarma. Tenhle run, to je on, akorát se musíme dostat k delíriu. Tak, a ještě potřebujeme Polyphemus a všechno je done. Done, da, da, done, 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 done. Ne. Tak. Tady asi nebude secret room. Ne, ne. Nenech se tam vsáknout. OK. Víte co? Tohle je Tears Up, takže to já si klíďo píďo vezmu. Range down, to nevadí. Range down je v pohodě. Polybius, Polyphemages, přesně tak. Já bych chtěl prosím jeden Polyphemages. Počkej, tady to musíme udělat opatrně, ale. Tak, hovínka, pojďte sem. Ne, zpátky hovínka. Tak. Ty, ono to je neskutečný.
anebo prostě spousty dalších damage itemů. Jedno z toho. To mi nevadí. Wow, stapler, to je zrovna super damage up. Takže jako za ten jsem určitě rád. Sice se naše slzy pohybují jako červík kroutivý, ale to nevadí. Lucky Rock. Coins nepotřebujeme, ne. Coins nepotřebujeme, na ty pečeme. Už jsme bohatí dost. Aha, víte co? Já tohle si vemu. Děkuju. Dobijeme život. Dvě Empress karty. Já bych jako ty karty měl začít používat, když už je tady dostávám takhle zdarma. Použijeme ji na bossovi teďka, aspoň když nic jinýho. Ten obchod je smutný. Ten je hodně smutný, ale s tím se nedá nic dělat. Dobrá, tak jo. Tak jdeme do něj. Přesně tak, když mám celý balíček karet. OK, kompas. Kompas. Wow, to musí být ty tři štěstí. Koukejte na něj. Ty jsi zgooglil červík kroutivý? Hele, Daku, jako... Zas na druhou stranu, ale pozor, jo. Nemůžeš googlit všechno, co ode mě slyšíš. To může být často dost nebezpečný. Takže pozor. Opatrně. Wow. Z plamínku bílý srdíčko? Co se děje, tenhle run? Co se děje, nevíte někdo? Sice jsme dostali Cube of Meat, která... Ta je, není nejhorší, to jako určitě ne, ale... Přesně tak, ale Daku jako... Já myslím jako, že CIA už tě má na radaru, takže... Od teďka bych si bej tebou dával dvojnásobný pozor na to, co googlíš. Já myslím, že červík kroutivý se totiž používá k výrobě bomb, takže... Už máš na kahánku, chlapče. Granko, ahoj! Blue taky! Vy jste to, Blue a Granko, vy jste si to nacvičili, co? Ten příchod. Takovej synchronizovaný. To se vám vážně podařilo. Dobrá práce, holky. Tak, bílý srdíčko si vememe asi za tohodle, jenom co si doplnili. A půjdeme dálej. Au, teď jsem praštil do mikrofonu, pardon, omlouvám se vám. Jako kdybych vám facku dal. Ahoj, má milovaná. Nedělejte, že jste se spolu už předtím nebavili a že jste nenacvičovali celý tenhle příchod. To vám nikdo nesežere. Další Tears Up. Ah, Blood Puppy. It deals even more damage on full heart that can destroy rocks. Attacking it returns it to normal. Ne! Blood Puppy neberu! Na Blood Puppy vám peču. Já moc dobře vím, jak to s Blood Puppy chodí. A nechci s ním mít nic společného. Perthro! Perthro je fajn. To se mi líbí. Blood Puppy mě minule totiž pěkně vyděsilo. Když najednou začalo na mě útočit. Myslím si, že to byl dokonce i stejný run, ne? Když jsme rerollovali asi 13 000krát. A snažili se zabít Deliria. Tak, paráda. Ten mrtvej srdíčko si vezmu. Počkej, Granko. Jak to, že jsi musela do školy googlit, z čeho je bomba? Že ty si nechtěla jít na zkoušku, co? Přiznej se. Takhle to jednu dobu chodilo na VŠE.
nikdo nemohl na zkoušky, protože někdo pořád googlil bomby. Na kriminologii, jo, to je jasný. To je mi úplně jasný, s tebou na kriminologii. Tak, tady musí být něco dobrýho. Guppy Scholar. Bereme. Uá, ne, hovínka, hovínka, ne. Tak. Hovínka, ne. Přišli jsme u nějaký hovínka. Dobrá, Tears Down, tu nechceme. Ale tuhle je Bad Trip. No vida. Ještě, že to je Bad Trip za kostíka. To nebyl minulý run, když na mě zautočilo Blood Puppy. OK, tak ale byl to nějaký. No tak Isaacu, měli blbosti. Byl to nějaký run relativně nedávno, ne? Tím jsem si relativně jistý. Umři. Tak, parána. Ten run na Delirium to byl. No tak vidíš. Silent Shadow mě tady maté. Nesmím zapomenout na to, nebo vy mi nesmíte připomenout to, že tam máme Pertro. Což si ale pravděpodobně nechám na bose. Jak bych to tak viděl, ne? Na Angel Room. Co vy na to? Nevíš o žádným papi? Hele, jako... Granko, ty si tak jako z poloviny spala u toho streamu, takže... ale Bloody Lust, to si stejně chci nechat, takže na tom nezáleží. Teď vypadáme jako kostlivý Samson. Což je dost příjemný. Ty jsi tady možná byla fyzicky na tom streamu, ale myslím si, že psychicky si byla někde úplně jinde. Jera z jara. Tak, na co bychom mohli použít Jera runu? Že bychom duplikovali Perthro. To bychom mohli, co? Duplikovat per... No, ještě se podíváme do obchodu. Všechno tady pořádně prozkoumáme. A teprve... Potom uvidíme, co s tím. No já myslím, že... Jo, pozor, ale Strength karta nic nedělá, ne? Když už máme Magic Mash. Je to tak? Já si myslím, že Strength karta je nám k ničemu. Žraločáku, ahoj. Zdravím tě. Zrovna dneska jsem viděl nějaký video o Megadonovi. Tak, OK. Klíč a bomby spawn. Fully recharges your active items. Co je tady to? The Lovers. OK. Víte co? Když jsme tady, tak darujeme nějaký peníze. Tak, paráda. Co jsi tam zjistil? Já jsem teda jako úplně se nedíval na naučný video o Megadonovi. Takže úplně jako zas tolik jsem toho nezjistil, abych se přiznal. Takže je to možná trošku zklamání, ale zjistil jsem, že jsou zatraceně velký. Nebo že byly zatraceně velký? Ještě nějaký Megadonové existujou? A taky jsem zjistil, odkud pochází můj zcela racionální strach z hlubokých vod. Ty jsi malý roztomilý Sharky? Ježiš, to mi ani neříkej, to je ta písnička, ne? Ta dětská písnička s tím žralokem, znáte ji? Ta je úplně šílená. Jak se jmenuje, sakra? Baby Shark, Ježíši Mariano. To je přesně ta šílenost. Grankový, o čem je řeč? Baby Shark. Říkat, tady byl...
nějaký item? V Crush Roomu byl item? Nebo co tam bylo? Mummy Shark, Daddy Shark, ty jsou tam taky? V Crush Roomu byl item, který já jsem si nevzal, že jo? Jo, Blood Puppy, no jo, Blood Puppy. Tak toho se zbavím rád. Blood Puppy se zbavím moc rád. Tůze rád, přímo bych řekl. Tůze rád, ale ještě předtím, i když to vlastně nepotřebujeme. Takže je to jedno. Tak, já jsem si tam chtěl naduplikovat nějaký další věci, ale proč bych si duplikoval Empress karty, když stejně bych ji nemohl nikam odníst. Takže na ní peču. Neberu ho. Ruba, nech si svoje Blood Puppy, já ti ho klidně dám, hele. Blood Puppy je tvoje. Ale já si ho nevezmu, je to Kekel Granko, že jo? Blood Puppy je Kekel, Granko souhlasí. Tenhle item od té doby, co jsme ho si jednou zasloužili, tak ho dostáváme secakramensky často, což je super samozřejmě. Ten item je fajn, ještě k tomu, když máme 3 štěstí. Nicméně je zajímavý, jak často ho dostáváme. Tak. V obchodě už nic zajímavého nebylo, že jo? Leda, že bych si tam chtěl koupit srdíčko. Já srdíčko nepotřebuju, mám strength kartu. Vidíte, strength karta mi přidala 0,8 damage. To je naprosto úžasná karta. Nicméně, Empress... Ne, necháme si Perthro a půjdeme na mámušku. Já jsem dostal damage? To mi nepřijde moc fair. A co mi úplně nepřijde fair teda, je to, že jsme nedostali Angel Room. To je úplně nefair teda. Tak, negativ bereme, protože to je 2,6 damage. Mohl jsem je rerollnout ještě, co? Sakra. Karma zadba... Vždyť já jsem Blood Puppy jsem nezabil. Já jsem ho akorát posunul na jinou úroveň existence. Zvelt. Dobrá, použijeme Zevhald. Hele, žraločáku, našli jsme ho v houbách. Přesně tak. Kdo by to byl řek, ale... Konečně se to stalo. A našli jsme Magic Mush v houbičce. V mushroomce přímo. Úplně jsme ho zašrůmili. Galas. Ok, ten možná na něco použiju, uvidíme. Kdy zeptal kdy, no ježiš, to už je asi 2 dny zpátky, co jsem ji našel. Akorát jsem si ji pošetřil na tenhle run. Ne, přestaň. Přestaň, Duste. Tak. Jsem si ji hodil do krabičky plastový, tu Magic Mash. A vydržela mi tam až do dneška. Červíku, kroutivý červe, zabij ho, tak. Jediný problém je, že naše duše samozřejmě má strašně málo damage, což je extra otravný. Nicméně... A ne. Tak dobrý, děkuju. Co dostaneme? Tower, no tak to nechci. To si radši nechám Hagalas tady. Zkusíme sekreťák. Nebyl tam. Dobrý. Hlavně nepřijít o ten život. To je nejdůležitější. Já hledám Secret Room. Když mám World kartu.
A já už jsem úplně zdegenerovaný občas. Nepřemýšlím. I když on si nikdo neuvědomuje, jo. Ale... Jde pryč, tak. Streamovat a zároveň se soustředit na spousta dalších věcí. To je... Tears up! Konečně! To je úplně jiný Tak zkuste si to schválně někdy. Algis. Wheel of Fortune. To mě asi úplně nezajímá. Algis není špatný. Nikdo si neuvědomuje, ale souhlasíš, Daku, že jo? Souhlasíš. Já si myslím. Experimental pill. Víte co, já si ji nevezmu. Dust si jednou v životě nevezme experimental pill. Co se s tím světem děje? Neskutečný, co? Dust takovej závislák na pilulkách. A neveme si experimental pill. No tak, ale... Tady bych rád něco vyhrál, když tak. Začal to z Blood Puppy a teď nebereme pilulky. To víš, no. Svět se zbláznil, držte se. Svět je hořký, bohu dík. Peníze ty zrovna nepotřebuju. Slava mi stoupla do hlavy. Jo. Teď mám prostě v hlavě moc slávy a není tam místo na pilulky, no. Ježiši, já nechci peníze. Já tomu dám 50 centů a dostanu z toho 5 centů zpátky. 6, pardon, nebo 7. A 2 bomby. 7 a 2 bomby. Ale aby mi někdo dal srdíčko. Tak umři. Tak, tuhle si ale vezmu. Relax. Děkuju, relax, to se mi líbí. To se mi zamlouvá. To znamená spousty hovnivých dětí. Ne, já o něj přišel. Riperuny. A to jsem si ho tak držel celou dobu. A pak... Blbej lebek mě dostal. Já tu Hagalas snad ani k ničemu nevyužiju, koukejte normálně. Já si ji tady držím. Jak oko v hlavě. Judgment. Tak pojď. No vidíte. A zrovna nám na ten HP up teďka tady z toho Judgmenta chybějí peníze. No není tohle jak na potvoru. A dostaneme klíč. Spousta hovnivých dětí, přesně tak. Víte co, Hagalas použijeme tady. Dobrá. Opatrně. It's raining? Hallelujah, it's raining man. Hallelujah. Skoro jste tady měli duet teďka. Blank Rune. Dagaz. Dagaz je jedno modrý srdíčko. A zbaví mě kletby. Huh? Lot of poops, yes. No, they are clean poops. No. No, they are clean poops. Yes, look at you there. You are also brownish. I am... That means that thing. No. I'm brownish. No, you didn't need that much. I'm reddish.
I'm not brownish, I'm reddish. Well, it depends on what you ate, I guess. Carrots? I didn't eat poop. Or bell peppers. Bell peppers? Or bell peppers, yes. That's actually true. Clean poops. Přesně tak. You're going for a walk? That's my dilemma. I seriously need to get out. I cannot be the whole day here. But... But if, what if you get washed away? Try my best. Help up! Help up! Okay. It came. More poops? No, help up. But you see, that's why you have that many animals there, insects. But they are my... No, they are friendly. They are clean spiders, too. Yeah, next to the poops, sure. Yeah, they are clean poops and clean spiders. Right, too much of Incubus. No, it's a completely normal situation. Yes, what did you do? But look at there! You had a lot of merengues, Jovinko merengues. Jovinko merengues, yeah, no, those aren't merengues. Those are just clean Jovinko. That's what she said. Come on, go for your walk, you Jovinko. It's too cold here because the door was closed. No, Jesus, I'm boiling and I couldn't. Yeah, because you closed the door. I couldn't because I had the headphones. So I would be missing the lesson. Yes, well, now leave the door open because I'm. Did you open the window? Yes, no, close it! Mike, I need to breathe. My fingers are getting stiff. I cannot play. Close it, so don't open the window, but go for a walk. Then the window can stay. No, Jovinko might warm me up, that's true. But then my fingers would slip on the keyboard. Oh, you have a Pokemon ball. Well, I have. It's missing a tooth, though. Yeah, but we love him anyway. We, that's what makes him special. Exactly. I wanted to do something. You ruined my train of thought. Good, this is what I wanted to do. To take a bone? To take a bone? That was a bone. No, it was a heart. I needed a heart. Or a pole, no? A pole? Pole? A walking stick. No, look, that's my bone. I use it for killing people. Oh, like a boomerang bone. Exactly, like it always comes back, look. Exactly. Like you usually that's how it works. When you have a bone, it's usually a boomerang bone, to be honest. Yeah. It always comes back. Take no, I don't want it. Take it. Godhead. Hallelujah. Hallelujah. You cannot imagine the gravity of the situation, but it was an amazing item. I can see you look gorgeous with that crown. Oh yeah, I have a halo. Look, holy poops. Holy poop! Holy poop! But those are not holy. These are not that holy, that's true. Take the plaster. I will take the naplas. No, well, put it on your butt. Put it on your butt. Put it on your butt. No, maybe I'm not gonna take the naplast actually. Why not? Because I don't need it. Look, I have full health. Spider might need it. No, well, spiders don't need plasters. When spider needs a plaster, it's already too late for him. They cannot survive on plasters. Holy poop. I'm gonna take this. Thank you very much. And I think... Flying key? Oh yeah, because I'm gonna use it later. But why is it flying? You cannot put it in your pocket? No, my pockets are full of poop. That's why it's spilling out, you see? It's so full that it's spilling out. Disgusting. It is a bit disgusting, yes.
Close the window. Okay, fine. I'm freezing here. I need to stand. I need to walk around. Yes, so walk around, but with the window closed. Tak. Perthrow. Tak, aspoň luck up. The Devil. Empress karta nebo The Devil, to už na tom nezáleží. Jdeme do dalšího patra. Tak doufám, že jste si užili tenhle segment s paní Dustovou. Rozmlouvat na streamu s paní Dustovou je vždycky neskutečný potěšení. Solid gold. Hey Siri, open the hotspot. Hey Siri, open the hotspot. Hey Daddy, open the hotspot. No, it's from Isaac. Z toho to taky dostaneme hovínka? Dostaneme. Já přes všechny ty hovínka nevidím, jestli je to mimik, nebo jestli to není mimik. I opened one of the people's Siri here when I said it. Hey Siri, open the hotspot. You'll never. What then? Oh, that's creepy. They have it set up with your voice. Or somebody is having a similar voice. That's a real fan, eh? When they set up Siri with your voice. Hands up, guy. it's Granko. Wow, Granko. She has you recorded. Yeah. Hey Siri. Well, it doesn't even work for yours. What do you mean doesn't work for mine? Do you hear Siri? No, oh, she's in the backpack. How could I hear her? She should have been able to hear it. Tohle byl asi jeden z nejhorších pokojů, co jsem kdy v životě viděl, ale to se nedá nic dělat. Hol jsem se soustředil na jiný důležitější věci. A přišel jsem o nějaký životy, ale my je stejně nepotřebujeme, takže všechno v pořádku. Já jsem nějak nevěděl úplně, co tam mám dělat v tom pokoji, no. A pak to přišlo. Judgmentsky. Bereme ho. No, aspoň si něco přiučíš, Daku. Až budeš hrát Isaaca příště. Dostaneme stejně HP up z tohohle, takže v pohodě. A nebo možná nedostaneme. A nebo blank rune, ok. Awas. Tady si musím dát pozor. Degas, yes. Vidíte to? Já jsem vám říkal, že dostanu ty modrý srdíčka zpátky nakonec. Tak pin. Jeden pin je mrtvej pin. Pin, nepin. Wow, it's raining. It's raining, man. Can you hear it? Of course I can hear it. This is raining stronger. Now it makes me doubt. But keep the window closed, eh? I close it. Good. I'm excited. You need to have a walk? I need to feel the air. Well, it's as fresh as it gets. Tak. Další magic máš? Co vy na to? Chcete ještě jednu magic máš? Maximální tears up, koukejte na to. Ne, excremental pill tu rozhodně nechceme. Excremental pill si nechte. To nás to nezajímá. Ale něco jsem tady ještě... Jo, tohle jsem tady ještě... Tak... Jo... Tohle vybouchneme teda.
aby jsme získali peníze a mohli si zahrát Judgmenta. Hele, z Magic Mash to takhle nefunguje, se Small Rock to taky takhle nefunguje, ale to neznamená, že se přestanu snažit. No vydá! HP upsky. HP upsky. Tak to se mi líbí. Nicméně, jak si myslím, že to funguje, je, že když dostanete Magic Mash z houbičky, jo, představte si, dostanete Magic Mash z houbičky, tohle by bylo zajímavé. A nevezmete ji. Jo. A potom vybouknete další houbičky. Já si myslím, že z těch houbiček pořád máte šanci získat Magic Mash. Protože tu houbičku předtím jste nevzali, takže ji nemáte v inventáři. Ne? Stejně jako ze Small Rock? Já si myslím, že to funguje, že tyhle dvě věci obě fungují stejně. Můžu, no, ty Mimic Truly sice můžu otevřít kostí, ale jak já se k ním dostanu, že jo? Jako můžu otevřít tady tu jednu kostí, to je pravda. Ale ty ostatní už otevírat kostí nemůžu. Nebo takhle? Ne, takhle na dálku to úplně nejde. Nemůžeš mít dvě, ale můžu mít dvě určitě. Ty další nech být, Ruba, děkuju. Děkuju za radu. Moc mi to pomohlo. Protože jsem málem ty dvě ostatní sebral. Tak. Dobrá, nějaký peňausky, to si vezmeme. Ne, opatrně. Ten Godhead je super. Víte, na co si akorát musím dávat majzla? I když vlastně teď je to jedno, ne? Teď je to jedno, kdyby jsme omylem vlezli do dalšího patra, tak je to jedno. Tak, žádný crawl space, jo? Nedá se nic dělat. Did you close the window? Because I'm still cold. But did you switch on the heater? I knew it. Well, you don't have it on while the window is open, but afterwards? No. Then I cannot perform at my peak ability. My peak will come? No, my peak is here. It's just harder to get it out of me. Neboj, žraločáku, všechno je v pořádku. Všechno je v pohodě. Neboj se, maminka s tatínkem se nehádaj. Boom. Boom. Masivní damage. Ejdamino, ahoj, zdravím tě. Le Empereur. Le Empereur. Oui. Oui, oui, oui. Kopneme se ještě sem, jen tak. Víte co, ale bychom mohli možná. Máme spousta bomb. Tak pojďte hovínka. Pojďte hovínka sem. Jak minule dopad Rocket League? No, ne úplně slavně, musím říct. Ne úplně slavně, ale pevně věřím, že... že to překonáme. No dobrá. No to bylo. Ty umřeli instantně. Bohužel tady máme Bibli. Teda. Škoda, že jsem si nenechal to Pertrona teďka, co? Ale my lítáme. Z nás je Seraphim. Koukejte na to.
pojďte sem. Tak, já mám plný životy, všude plný životy. Across the board. No tak to je krásný. To je moc krásný, takže já asi nemám jediný důvod, proč nejít dál. No to je super, to se mi moc líbí. To se mi moc líbí. Hele, Granko, uvidíme, jestli bude Genshin. Možná bude Rocket League, možná bude Genshin. Uvidíme, jak se budu cítit. Taky jsem šíleně rychlý. Což je taky pozitivní. Další experimental pill? Proč mi je pořád cpete do chrtánu? Ty experimental pilulky. Teď jsem se bál, že vybouchnu. Nechápeš, co se děje, Damino? Věř, že se dějou jenom dobrý věci. Moonkarta. Tak, další dobrá věc. Děkuju. Teďka získáme dvě červené truhly. A nebo jeden mamský. OK. Já jsem chtěl získat dvě červené truhly s dvěma červenýma gapy itemama. Bohužel se to nestalo. To se nedá nic dělat. Chariot. Chariot. Devil. Enjoy your walk! Paní Dustová mě neslyšela. Bohužel. Granko, prosím tě, ty mistr v Isaacovi, že bys nevěděla, co se děje. To mi ani neříkej, protože tomu nikdo neuvěří. Takový Isaacovský přeborník. A nevíš, co se děje? Granko by mohla vyprávět, co se tady děje. Tak. Já myslím, že Granko je jeden z lidí, který zná nejlíp Isaaca, ačkoliv ho nikdy nehrála. Což je jako úspěch samo o sobě samozřejmě. Určitý úspěch. To moc lidí říct nemůže. Pravděpodobně, Granko je pravděpodobně nejlepší pasivní herec Isaaca. Tears down. Tak ten nechceme. A teďka už je to vlastně jedno, protože lítají oba. Dobrá. Tohle si nechte. Děkuju. Že pasivní Isaac Master. Že bys to řekla úplně stejně. Ehvás. Tady asi Ehvás. Bohužel nic neudělá. To se nedá nic dělat. Že jo? Co se děje tenhle ran? Proč máme tolik velkých pil? Jako ne, že bych si stěžoval, jo, protože jsme měli jednu fakt velkou Tirza pilulku. Ale i tak je to podivný a podivuhodný. Wishbone? To nechceme. Já si tady nechám hůchu Wigglyworma. Ne. No tak. Vem to. Podíváme se, co je tam za minibose. Hele, akorát si enjoy the ride, Adamino. Enjoy the ride, to je jediné, co potřebuješ vědět. Že bychom tady konečně dostali ten small rock. Jsem zapomněl na to, že lítám. Ne, small rock jsme nedostali. Dostali jsme Mr. Boom. Hey mister, stay away from my sister. Zajímavý. Hodně zajímavý. A hodně mrtvý. No dobrá. Amnesia, bombs are key. A nebo modrý srdíčko. Wow, zase žádný item, jo. Žádný item, jako asi 1000 modrých srdíček na tomhle patře. Takže budu hrát asi za duši, až půjdeme na ďábla. Ale nic jinýho.
Tak to si měl, Daku, úplně nejlepší učitele. Co si mohl mít, hele? Líp by tě to asi nikdo jiný nenaučil. Ne, já dostal damage. To není fair. Dámy a pánové, pozor, nedostali jsme delirium. Počkej, Daku, není to Granko? To je jedna věc. A za druhý, jak jsi to zjistil, že umí hrát Isaaca, aniž by hrála Isaaca? To jako není věc, o který by se lidi moc tak jako často bavili. Ježíš, já si zabiju všechny z bílýho vínka. Hele, já ten super tajný najdu prostě. Ať to stojí, co to stojí. Curved horn. Bavili jsme se o tom a zněla, že tomu rozumí. No vidíš, tak to je dobrý. Já jsem se nikdy s nikým ve škole o Isaacovi nebavil. A nebo, přesně tak, a nebo chodíš na nějakou zvláštní školu. A ty to víte, že jsou přece ty, ne? Gamerské školy. Víte co, Samson Lok vypadá docela zajímavě. Bereme Samson Lok. Ne, jsou i školy na hraní her, nejenom na vývoj her. Jsou i školy na hraní her. Vážně. Věř mi. Nebo fakulty, nebo něco takového. No vidíš, takže začalo to... začalo to nevinným bavením se o YouTube scéně. A kam to vedlo, Daku? Kde to skončilo? Lusty Blood. Lusty Blood. To by se mi líbilo. Brimstone. Jak funguje Brimstone s kostíkem? Nemáte někdo Shina? Zabij, sakra. Is 40 damage to all enemies. Converts all opponent's items in the room into random stats up. Ok, tak to si možná vezmeme někdy příště. Funguje to tak, že vystřelím kolečko smrti? Přemýšlím. Jestli by se to vyplatilo. Ale myslím si, že asi jo. Little Spewer. Víte co? Little Spewer si zaslouží Black Rune. A přidalo mi to Luck Up a Shot Speed. No vida. To nebylo přesně to, co jsem chtěl, ale s mým Fire Emblem se to asi nevyplatí, to máš pravdu, co? Lepší šetřit životy. Děkuju. Akorát potřebuju červený srdíčko někde teda. Kdybychom ho dostali, bylo by to úplně super. Big Chubby. My budeme dostávat teďka všechny takový šílený itemy úplně. Tvoje učitelka mluvila o Isaacovi? Počkej, ale to bylo jako v souvislosti s Biblí, ne asi. To nebylo úplně v souvislosti s hraním Isaaca, ne? World? OK, bereme. To se mi zamlouvá.
Jako, ok, tenhle Isaac je taky z Bible, ale hlavně je z Isaaca, že jo? Nebo, odtamtud ho znám já. Patrně, pojď. Z červených truhel by tady měl být zaručený taky item. Nějaký ďábelský. Jinak je to čistě jednoduše podvod. Dobrá, megabomby ty nejsou špatný. Ty dávají docela kočky. To si nechám líbit. Ďábelská učitelka to byla. Poučila vás o Isaacovi. A co ostatní postavy? Jaký je? Mě jediný, co zajímá, je jaký je její progres v Isaacovi. Nic jiného vědět nepotřebuju. Je na tom líp než já? Nebo hůř než já? To je všechno, co potřebuju vědět. A tohle se mi líbí. Tohle jsou vlastně všechno itemy, co? Dostanu damage, když ten item vezmu? A nedostanu damage, když ten item vezmu, OK. OK. Vem soy milk. Tohle není soy milk, ne? To je lactose free milk, nebo něco takového. My reflection. A ne. My reflection nechceme. To se nám nelíbí. Ten nemáme. Jako máme velký štěstí na truhly, to ne, že ne. Oh yes, děkuju. Konečně nějaký normální item jsme dostali. A sankarta. Sankarta je bohužel za tuhle postavu lehce k ničemu. Yes. But you cannot play it, you cannot play it. I'm gonna get copyright strikes. Wait, I'm gonna mute it. Now you play it. I know which one, the one that you've been singing. Yes, and you didn't get it. Okay, now I got it. Well, you can sing it. That way there's no way I'm gonna get copyright stricken. There's no chance. you cannot even Shazam it. No, what do you mean? You cannot even recognize it without Shazamming it. You can sing it though. Jestli jste slyšeli paní Dustovou, tak upřímnou soustrast. Ona občas zpívá a musím říct, že teda... Je to něco, co byste nepřáli ani na vašeho nejhoršího nepřítele. Tak, yes, moda! Speed up! Novina, pilulka, kterou jsme neznali ještě. Kdo by to byl řekl? Funguje to z Magic Mash? Protože já nevím, jestli to funguje z Magic Mash. Nad tím přemýšlím, víš? Ano? A to náš fire rate je ještě pořád docela slušný. Holy shite. To je docela mazec. To je hodně velký mazec. Ty popisky, to je mod. Item description mod se to jmenuje. The lovers. Lovers by se nám možná hodit mohla. Opačná temperance. Ne.
Nechci! Nikdy nevíte, co se může stát, že jo? Ale vždycky dobrý pocit, když dáváte bose na jednu ránu. Sice je to úplně začáteční boss, ale i tak. Sticky bombs, sticky bombs, why are you so sticky? Sticky, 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 sticky bombs, it's not your fault. OK, můžete mi někdo říct, jak jsem v tomhle pokoji nedostal damage, prosím? Mě by to zajímalo. For science. Tak. Použij blank rune na ty dva itemy. Co když to bude nějaký kekel? Answers. Answers. OK. Answers. Už jsem profík prostě. Jako to je rozhodně pravda. Ha. Tak. Udělej boomu. Wow, daddy long legs. Co jsme se proměnili? Máme spider transformaci? Nebo co to jako je? Yes, daddy. Daddy long legs. Je ze mě pavouk? No. A ještě dostaneme little Chad. What a Chad. What a Chad. Víte co? Já ho tady na protest proti Isaacovi nechám. A nebo víte co, vemu si ho, teď už je to jedno, že? Teď už tady jenom kolem nás stejně bude kroužit a dělat blbosti. Hele, ale pavouček, tady je nějaký pavouček. Oh, to je krásný. Tak jdem na to, zlato. Ať to stojí za to. Já vlastně ani pravděpodobně nemusím. Jak jsem tady nedostal damage? Nemám absolutní tušení. Vážně nevím. Tak jo, jdeme na Mega Saitana, no? Mega Saitana. Uvidíme, co on pro nás bude mít přichystanýho. Hacker run? To víš, že jo? Já bych to nějak nezvládnul totiž. Tak. Okidoki no. Okidoki. Ber všechno. Au. To byla moje chyba. My bad. Do prčic. Já přijdu o ten jeden HP up. Tak stupidně. Všichni opatrně umřete. Tohle bylo jen tak. Dobrý. Tak
taky umři, děkuju. Musíme si dávat pozor na to, až bude laserovat, což se nestalo naštěstí. Dobrý. Jako... Jsem chtěl říct, že tady to je trošku podvod. Ale teď mě dostal mrcha teda. Dvakrát. Hrozně rychle za sebou. No nevím, tady na tom Megasatanovi jako... Měli jsme smůlu, že prostě nedostaneme toho Deliria nějak normálně, no. Že vždycky musíme prostě nejdřív na Megasatana. To je... To prčic! To je nefér. A teď dostaneme Two of Diamonds, když ji nepotřebujeme. Berkano. No. Jako sice máme spousta damage. To ne, že ne. Ale... Nemáme moc životů, že jo? Chtělo by to nějaký modrý srdce. Jinak jsme v pytli. Patrně. Tak pojďte kluci, hovínka sem. Tak ho tam nechte. Were you crawling around? OK, opatrně, tak ten pokoj dáme ještě jednou, nevadí. Co mě nezabije, že jo? To mě posílí. Já mám totiž problém v tom, že... Nemůžu hrát za Soula. Protože Soul má jenom jeden život. Tohle jsme přesně potřebovali. Děkuju vám. Full, to nevím, tohle tak, kdybychom se potřebovali dostat z nějakého maléru rychle, tak bychom ho použili. Ale nemám náhodou svůj Steam account linknutej tady na Twitchi. Daku. Jednu dobu jsem totiž určitě měl. Nevím, jak je to teďka. Ne, tady nic není. Nemám? Nemám veřejný hry, co to znamená? Jakože nemám veřejně vidět, jaký mám hry? Dagas, yes. Dagas jsme přesně potřebovali. Máš tam... TL? Co je TL? To mi připomíná, že ještě někomu dlužím Steam Sign, že jo? Vidíš, mám tam trade link.
Já jsem ti to říkal, že, jsou, že to mám spojený. Dáš mi award? Tak to jsem rád. Tady je někde nějaký item v tomhle pokoji, vidíte ho? Ale teda... Co to je za item tady to? Taurus. To nemůžu dostat nějaký normální item, prosím? Podívejte chudáci, jak jsou tady zaseklí. Tak, paráda. Tohle jsme, víte co, tohle si zahrajeme, ale až se nám podaří splašit ještě nějaký peňauze. Ne? Ne, on je všechny zabije. To bylo teda jen tak tak. Tak, další modrý, super. Další dvě modrý, no koukejte, a Soul má rázem plný životy. Dokonce mám i vlastní Steam Group, Daku. Je to tak, nevím, co se tam děje, nevím, jestli tam někdo je, ale vím, že jsem ji jednou vytvořil. Ergo ipso musí existovat. Ale co se v ní děje, to je mimo moje chápání. Virusáku, ahoj, zdravím tě. Jestli se tam vůbec něco děje teda v té skupině. Do kekelu s tebou, málem se mi dal damage. Založeno 2015, no vidíš. To už je pěkně stará grupa lidí. Dvakrát Algis. Chtělo by to získat nějaký item, který nám dovolí držet dvě runy, co? To by bylo fajn, kdyby se podařilo. Poslední post byl 2021. Hele, to není zas tak dávno. To se asi někdo splétne. Někdo se upsal. Děkuju, děkuju. Tady to byl nebezpečný pokoj. Tady může být delirium. Hele, dneska to jde dobře, virusáku. Zatím, ačkoliv je těžký tomu věřit, tak tohle je pořád náš první run. Ale když prostě chcete zabít delirium, tak to bude nějakou chvíli trvat, no. Dobrý, já nechám hovínka, aby se o to postarali. Oni to všechno pozabíjí. Justice! Algis, hlavně neseber to srdíčko, to je nebezpečný. 1 hodina 25? Je to tak. A to ještě neskončil. Jera, no to použiju na něco jiného. Na peníze to nepotřebuju. Tam mi nehrozí nebezpečí, že by mi došli pravděpodobně. Hele, uvidíme, Granko, když skončíme tady ten. Das má na Steamu vše právě. Vše private. Hele, to má asi svůj důvod možná, Daku. To je proti šmejdířům, kteří rádi šmejděj. Tak, dobrý, přežili jsme. Zkoušela na mě vycenit zoubky, ale já jsem se nedal. Ne, že bys to byl i přes ní, ne, já nejmenuju samozřejmě. Mě by ani nenapadlo říct, že jsi to byl ty. Sponsor Fly Turret. More like Sponsor Kekel Turret. Joker, co se stane, když tady použiju Jokera?
Joker. Dostaneme Flight a Spectral Tears. Ne, já to nechtěl, no to je vlastně, já si můžu říct zpátky tady to. Aha, ne, Serafima už mám, takže ta transformace už je hotová. Spíš jsem to měl počkat, jestli se mi náhodou nespone Perthro nebo něco takového. Abych to případně mohl rerollnout. To jsem asi měl udělat, no, ale to nevadí. Co by se stalo, když použiješ Jokera? Hele! Jako já nevím, samozřejmě vím obecně, co se stane, ale tady na tom patře člověk nikdy neví. Tak. Drops random pickups every few rooms. To je bohužel kekel. Ale dvě srdíčka jsou fajn. Já potřebuji HP upy totiž, no. V tom je problém. Počka, tady by teoreticky mohl být, ale asi nebude. Mr. Familiar. Mr. Familiar. Duplicates all pickups. Zase duplicates all pickups, jo. To bych chtěl, abychom to něco využili. Já potřebuju kostěný srdíčko. Daddy Longlegs ho zadupla, no to víš, jo. Co by taky jinýho dělal na Daddy Longlegs? Potřebuju jedno kostěný srdíčko, které na tom patře dostat. A zduplikovat ho až do vesmíru. To je moje přání. Sankarta. Duplikuj Jerry. A to je pravda, co? To bych klidně mohl. Vikíček, ahoj, zdravím tě. Duplikuj Jerry. Asi by mi to k ničemu nebylo, ale mohl bych. Nejde duplikovat Jerry už? To je mrzutý. To by mi vyhrálo celý run. Tak. Tady nemůže být delíriák. Tak ho zabijem na jednu ránu. Tears up. Jako já myslím, že už máme skoro maximální tears up. Teďka už musíme mít maximální tears up. Už víc tears upu z toho nevymlátíme. No. A pak delirium bude vlevo nahoře. Mám takový tušení. Mídlo. Už bys potřebovala, Granko, jo, říkáš. A víte, co mi došlo? Že mídlo... To je docela dobrý. Došlo mi to teda až teďka, nicméně nikdy jsem se nad tím pořádně nezamýšlel, takže možná proto mi to došlo až teďka. Jo. Ale schválně, kdo přijde na to, co chci říct. Perthro, novida! Perthoriny. Takže budeme jarovat Perthro, ne? Perikce na delirium, ty by byly hodně nebezpečný asi. Mně došlo, že mídlo dává tears up, protože když se vám dostane do očí, tak z toho slzíte.
Není to naprosto neskutečný objev? Big brain time. Jasně, Granko. Nedělej, že jsi to celou dobu věděla. Lhát se nemá. Proč dává ramínko na oblečení Tears Up? No, protože když se bodneš ramínkem na oblečení do boka, tak z toho slzíš, ne? To je logické. Tak žádný kostěný srdíčko. Vypadá. Dobrá, dobrá. Tak jdeme jerovat Perthro? Perthrovat Jero? Ještě něco bychom potřebovali perthrovat? Asi nepotřebujeme, ne? Možná Diamond kartu? Použij Temperance, aby ti padl Help Up. Jo, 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 to známe. To známe tady ty Temperance Help Upy. Třikrát Bad Trip. A zabije mě to. Yes! Tenhle si vezmu. Ten jsem potřeboval. Tak. Dobrá, dobrá. Jdeme gerovat. Extra void. Jera. Jera. A kde byla další? Ještě jsme měli jednu, ne? Jednu Jeru. Která byla tu? Já jsem nějaký dobrý. Koukejte na něj, že si i pamatuje věci dokonce dost občas. Neskutečný. Jera, tak sice už tolik rerollu nepotřebujeme. Ale nikdy nevíte, další Jera už tady nebyla nikde, ne? Tak, tady je spousta bossů. Perthro. Ne. To je kekelík. Zkusíme jinýho bose. Jen tak pro srandu. Tak. To taky není ono. Taky není, to vůbec není ono, co je to za reroly tohlensto. Spam transformace? Jo. Ale mám jenom jednu injekci bohužel, takže to nic neudělá. Perthro. Dobrá, tohle mi nevadí. Tohle jsem stejně někde chtěl dostat. Takže to je v pohodě. Jerneme ještě, teda pertrdneme ještě tady něco. Help up! Help up! Ale když tak uděláme tady to. Dobrá. Jesus Justice. To není špatný. 60 damáže. Myslím si, že už si rovnou můžu vzít i tu injekci, ne, že by mi teda něco dala teďka už. These are rookie numbers. Přesně tak, potřebovali jsme ještě nějaký damage násobitel, ne? Aby jsme měli šanci vůbec. Proč mi Caprisa? Ne! Daste, co děláš? A když jsem se ho vlastně mohl nechat, to je jedno, co? Algis, ten chceme. Chtěli bychom teda ideálně dva Algizy, ale to je jedno. Protože já ho nemám rád. To srdíčko. Já jsem mimochodem moc dobře věděl, že tady Delirium nebude.
Active items cannot be charged twice. Juhu! To je krásný. To je moc krásný, to jsem přesně potřeboval. Temperance nemám na něj. Bohužel na to nemám nervíky. Asi už teda nic, ne? Už se nic nekoná tady, dámy a páni. Hleda, že bychom ještě udělali teda tady to. Zkusili vybouchnout ještě pár lebek. Můžu zkusit najít tajný pokoje. Tomáš Rech. Jo, ale tamhle určitě bude, no. To je jasný. Může být tu. Dobrá, no. Dobrá, tak já to tady prostě všechno prohledám. Zkusím ho najít. S 80 bombama, proč bych to neskusil, že jo? A jednou... Dobrá, zkusíme to ještě tamhle. Ale to je poslední. A nebo tady na tom pokoji, teda tady na tom patře vlastně už tajný nejsou možná, co? Jo, jsou? OK. Přesně tak, Vikíček to odhad na jedničku. Já odcházím z pokoje po tom, co tam položím bombu, abych zachránil svého vínka. Tak co, reroll neme něco? No. Jako... Máme ideální počet centů. Takže já myslím, že se můžeme vydat na bose, ne? A uvidíme, co se stane tam. Co mi dalo damage? Tady je problém v tom, že... Jako ne, že by to byl zas takový problém, ale... Moc netuším, proč tady pořád vybuchuje tolik bomb. Vážně nevím. Tak my jsme to normálně dali. Dokonce i se zapnutou obrazovkou. A 69 centama. A ještě s Caprisanem. Uf. Byl to teda boj, musím říct. Za 2 hodiny jeden run je halus. No ale... Jak jsme to dali krásně. Koukej na to. The Book of the Dead. Bone Baby.
A koukejte. Kromě Jacoba a Esaua, který teda